Dámy a pánové, a dáte čas vašeho volení predubí na vašo lačo volení, jim odla Delikatesa, jim odla Amneska. Mari Amneska, na domůkel Amneska. Cerpina. Žára po profúru, cigartlia na banana. Čajom rovnáka. Haló, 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 čau, slyšel jsi už jen tam jezdí záďou chodit? Ne, to jsem ještě neslyšel. Slyšel jsi to, Vojko? Ne, to jsem taky neslyšel. Tak jak je to možný? 22.5. byl potvrzen nejde na knížku podvrny vedne Perimarketu a na tuto akci přislíbili účast Bohankovi, Girsovi, Vondráčkovi, nebude chybět Kamila Brabencová a Michal Šimunek, také Aneta Brabencová z Dobřichovic se svým mužem a samozřejmě hvězda večera Karolina Hausterová. Taky jako Dominik v České republice já nikoho neobtěžuju a nedělám. Milá opičí rodinko, milý krásný strejdo. Strejdo, mohl byste mi pomoct, protože tu jsem v tězni. Nedělám opiču, mám se fajn, děkuji.